Takže dobrý den, dámy a pánové. Já vás vítám na dnešním online školení, které se bude věnovat nové verzi softwaru Ecovisio. Já jsem moc rád, že se vás přihlásilo tolik. Jenom krátké slovo na úvod. Proč vlastně nová verze toho softwaru Ecovisio, který slouží k analýze dat ze sčítačů EcoCounter, tak je to hlavně kvůli tomu, že ta předchozí verze počítala s tím, že bude vlastně rozvíjen ten skript, který se jmenuje Adobe Flash. Ten bohužel už dál rozvíjen nebude a jeho podpora je ukončena ke konci roku 2020. To znamená, že bylo potřeba přijít s nějakým novým produktem, s nějakým novým řešením a tím je tenhle produkt Ecovisio verze 5, která je postavená na té platformě HTML 5. Takže co se týká toho dnešního školení, od vlastně minulého týdne je dostupná pro analýzu dat už jen ta verze 5, proto jsme udělali tohle školení, abyste se orientovali a zorientovali v tom, jak ten software používat. No a to školení bude rozděleno na dvě části. První se bude věnovat té části, která se softwaru, která je věnovaná analýze dat a vytvářením reportů. A potom vlastně bychom dali nějaký prostor na otázky k téhle části. Následně by to bylo o druhé části, o správě sčítačů, jakým způsobem se tvoří a mažou uživatelské účty a jak se s nimi vlastně pracuje. Takže já moc děkuju, že jste se přihlásili na školení a že je vás tolik. Tím školením vás provede kolega Ondra Nejedlý, kterým tímhle předám slovo. Takže vidíte si to a klidně pište dotazy do chatu, budeme se snažit odpovídat online. Díky, naschle. Také ode mě. Dobrý den, dámy a pánové. Já bych začal tím, že vám nazdílím obrazovku, vlastně ukážu vám přímo online to, o čem se budeme bavit. Tak, toto je vlastně to, co vidíte, to se vám zobrazí po, jestli to všichni vidíte, doufám, že ano. A, takže toto se vám zobrazí po přihlášení a je to taková základní obrazovka, toto je doména, taková testovací, která nejsou to žádná teda úplně reálná data třeba z České republiky. Hlavní, co se v té první části, čemu se budeme věnovat, je tedy ta část analýzy a reporty, kde se tedy nachází několik, řekněme, dlaždic, kde vidíte, které vám umožní různé funkce. První dlaždice vlastně je doména, která vám dá takový celkový přehled o všech sčítacích lokalitách, které máte zavedeny. Druhá pak jsou detaily těch jednotlivých lokalit. Třetí nazvaná analýza, kde si můžete vlastně vytvořit graf, tabulku přímo konkrétně za konkrétním účelem. Čtvrtá je zpráva, která vám umožní vlastně vygenerovat si takovou jakoby přehledný report, přehlednou zprávu. A to je v podstatě ta hlavní část. Ještě bych se dotkl vlastně toho rozhraní. V podstatě nahoře v černé liště máte po rozkliknutí možnost dostat se do vlastního účtu, změnit si heslo například a tak dále. Dále jsou tam předvolby vlastně nastavení celého toho rozhraní. Můžete si změnit taky jazykovou mutaci, můžete se ohlásit. A vedle tohoto je zvoneček, kde se vám zobrazují různá upozornění, například když zakoupíte nové sčítače a nemáte ještě přiřazené v lokalitě, tak se zde vám zobrazí, že máte
x nových sčítačů vlastně k aktivaci nebo k přiřazení k dané lokalitě. Vedle je šipička s takovým šuplíčkem, kde si můžete stáhnout například program Ecolink pro stahování dat ze sčítačů na místě, případně teda pro Android nebo pro PC. V Ičku máte nějaké informace o té doméně, o vašem přihlašovacím jméně, o typu programu a zároveň můžete se nás kontaktovat, respektive výrobce, případně se můžete přihlásit na tréninkový webinář pro Ecovisio, což je něco, jako právě teď probíhá, akorát toto dělá přímo výrobce v angličtině. To je základ. Nyní bych se tedy přesunul do té dlaždice doména. Když na ní kliknete, zobrazí se vám vlastně přehled, základní přehled, který většinou máte předdefinovaný. A je tam přehled všech sčítacích lokalit, které máte v dané doméně zaregistrováno, vytvořeno a dávám to celkový přehled všech sčítacích, jakoby na jedno kliknutí vám to dá základní náhled na data. Tady v té testovací doméně je těch sčítačů víc, takže to načítání bohužel chvíli trvá. Mám, že se mě to trošičku zaseklo. Nevadí. A já vám aspoň popíšu zatím, co se zde vlastně zobrazuje. Ten přehled tady, je to teda v angličtině key figures, jsou vlastně, to je ten základní přehled, kde si nastavíte v podstatě jednotlivé ukazatele, které pak vám zobrazují ta data. Těch přehledů podle verze jaksi licence programu Ecovisio můžete mít vícero, takže pak se přepínají zde nahoře. Pardon. Co to teda nějak celý? No, a to zkusíme ještě jednou. A zde si můžete, tady jakoby je předdefinovaný nějaký přehled dat o lockdownu COVID a tak dále. Já se omlouvám, opravdu nějak ten počítač dělá nějaké špatné věci. Tak, důležitá věc, jak si můžete nastavit tu doménu je, v podstatě, že si musíte, ta je v tuto chvíli jakoby zamčená ty úpravy a zámečkem v pravé horní části, zeleným zámečkem pravé části obrazovky si to odemknete. O tom odemčení se vám zobrazí vlastně v tom zvonečku, se vám tam zobrazí upozornění, že jste si tedy odemkli editaci. Tudíž teď cokoliv vlastně uděláte v tom nastaveném přehledu, v těch okénkách, tak se změní a uloží. Nastavení pak těch jednotlivých částí můžeme probrat následně v oddíle analýza, protože v podstatě je to velmi podobné. Zde akorát upozorním na to, že vlastně nahoře máte nastavení celého toho přehledu, to znamená dat, které se propíšou do, to nastavení se propíše do všech těch ukazatelů, které jsou zobrazeny níže, takže zde si můžete změnit datum, ať na aktuální rok, minulý rok, případně minulý měsíc a podobně. A tato změna se projeví u všech těch ukazatelů zápětí. Stejně tak si zde můžete změnit ty sčítací lokality, které chcete zobrazit. Tak. To je asi v základu to, co vám umožňuje tento základní přehled. Přidání přehledu pak je možné několika způsoby, buď kliknutím tady na to plusko, případně na konci přehledu je
Na konci přehledu je tlačítko přidat přehled a opět si můžete přidat další přehled. Případně si ten přehled můžete v horní liště vlastně tlačítkem kopírovat, vytvořit kopii, případně ho můžete smazat. A nyní bych se tedy přesunul vlastně k té kartě lokality. Nemusíte se vracet vlastně na tu úvodní stránku, ale máte v nabídku hned tadyhle nahoře v levé horní části obrazovky. Poté, co se na ní přepnete, tak se vám v levé části vyobrazí sloupeček s přehledem všech lokalit, které máte ve vaší doméně nebo ke kterým máte z vašeho uživatelského účtu přístup. Zde, když se kliknete na jednotlivou lokalitu, vlastně když se podíváte na tu přehled té lokality, zde máte název, máte tam takovým piktogramem označeno, co je tam konkrétně, jaký uživatelé jsou tam sčítáni, jsou to cyklisté, jestli jsou to pěší, jestli jsou to pěší nebo cyklisté, jestli sčítač má dálkový přenos dat a případně se pak můžete dostat na analýzu přímo. Že si vytvoříte z tohohle přímo prostě k tomu této lokalitě si vytvoříte nějaký ten ukazatel, nějakou tu analýzu, případně se dostanete kliknutím na kolečko přímo do nastavení té lokality, to znamená do té jakoby administrativní části, pokud k ní máte samozřejmě ze svého uživatelského účtu přístup. Lokality si samozřejmě můžete tady v tom seznamu řadit podle některých předefinovaných vlastně kategorií, případně je filtrovat. Filtrování funguje tak, buď že napíšete přímo hledanou lokalitu do políčka hledat, případně si je můžete filtrovat například podle již zadaných štítků, ke kterým se taky případně dostaneme dále, případně podle toho, jestli mají rozlišení směru, anebo zase opět podle typu uživatele. Takže takto jsem si vyfiltroval například sčítače, které sčítají pěší a tak to si k ním ještě dám třeba bez rozlišení směru, to znamená sčítače, které nemají odlišení směru. A poté, pokud si vyberete jednu lokalitu a kliknete na její název, tak ten zbytku té obrazovky se vám zobrazí zase další jakoby přehled předefinovaný, který vám zobrazí nějaké údaje k té konkrétní lokalitě. Zde opět platí, způsob ovládání je vlastně stejný jako u toho předchozího přehledu celé té domény, to znamená, můžete editovat pouze, pokud máte odemčenou editaci, pokud máte zamčenou, nemůžete to upravovat. Opět si zde můžete vybrat období v levé části horní, nemůžete samozřejmě zde si vybírat lokality, to je logické. Můžete opět si skopírovat ten přehled, případně přidat další ukazatel, to znamená nějaké toto jedno z těch políček. U těch lokalit je důležité to, že pokud změníte ten předefinovaný přehled u jedné lokality, jeden z těchto přehledů, buď tedy, tak se to změní u všech lokalit. To znamená, odeberete nějaký ukazatel, odebere se u všech lokalit, přidáte nějaký ukazatel, přidá se opět ke všem lokalitám, to znamená, když pak kliknete na nějakou jinou lokalitu, opět se vám to zaktualizuje, to znamená, to, co jste změnili v předchozí lokalitě, opět bude vidět u všech těch dalších lokalit. Na to je nutné si dávat pozor, neukládá se to jednotlivě k jednotlivým lokalitám, ale je to vždycky přehled pro konkrétní, pouze pro lokality jako takové. Jo, zde případně, pokud si chcete přidat ukazatel, dá se i takhle vlastně sjet nakonec toho celé té jakoby nástěnky, přidat si ukazatel zvlášť. Tím vlastně vás přepne do části analýza, kam plynule můžeme přejít. Zde si vlastně opět vybíráte nejdříve období, za které chcete data zobrazit v tom daném konkrétním přehledu, který teď vytváříte nebo analýze. V tom výběru si můžete samozřejmě kromě předdefinovaných období, které jsou zde nahoře, vybrat konkrétní datum,
Vyberete ho jednoduše buď z kalendáře, případně napíšete ručně. A, takže například 1. leden až 31. leden. Můžete si vybrat i čas, od kdy do kdy chcete ty data zobrazit. Ale to teda pouze na počátku a na konci toho období. Můžete si vybrat i konkrétní hodiny, to znamená, nechcete zobrazit data třeba například z nočních hodin, tak si je takhle odeberete a zobrazí se vám pouze data mezi 5. a 20. hodinou. To samé se dá udělat pro dny v týdnu, dokonce můžete si vybrat přímo jedním kliknutím, jestli chcete zobrazit data mimo víkend, případně během víkendu. Samozřejmě opět si můžete vybrat to samé pro měsíce, to znamená, chcete například pouze letní měsíce. A když toto vyberete, vyberete si lokalitu, případně lokality. V tomto případě máme vybranou konkrétní lokalitu, protože jsem na to přidání přehledu přišel, nebo té analýze přišel právě z jedné konkrétní lokality. Můžete si samozřejmě zde přidat další lokality jednoduchým zatržením, nebo opět si je vyfiltrovat podle již předtím představených štítků, směrů, typu uživatele a podobně. A nyní vlastně si pak vyberete, co přesně chcete vidět. To znamená, jaký ukazatel vlastně chcete použít, jaký chcete zobrazit. Na výběr je několik od prosté časové řady podle přes vlastně porovnání některých lokalit nebo roků po profil, řekněme, denní, hodinový, případně samozřejmě si to můžete zobrazit v mapě jako kartodiagram, můžete si taktéž vybraný UberDay zobrazit pouze jenom jako jedno konkrétní číslo, případně jako takový souhrný přehled. Já ukážu například souhrný přehled, což je v podstatě takový jako základní statistický nástroj. Zde jsem tady vybral evidentně období, kde nejsou data, tak zkusíme celé období. Víme, že tam data jsou. Na výběr vlastně máte buď graf, který vám zobrazí jednu z vybraných hodnot vlastně v té levé části obrazovky, kde si můžu vybrat buď celková data, průměr, medián nebo nejfrekventovanější den. Když si vyberu celková data, musím vždycky kliknout na tlačítko použít, aby se graf překreslil. Takže vidíte, že se graf měnil, data si můžete zařadit od největšího po nejmenší nebo obráceně. Graf můžete samozřejmě exportovat, v tomto případě buď do Excelu, anebo jako obrázek. To samé lze zobrazit v tabulce. Pro tabulku pak je možnost zobrazení více hodnot na jednu. Graf vám zobrazí jenom jednu. Zde je možný zobrazit si celkem průměr i nejfrekventovanější den. Ještě jsem zapomněl že zde máte ještě další možnosti nastavení. Například můžete si vybrat porovnání a můžete si to porovnat s předchozím rokem například. A pak se vám zobrazí, v případě, že máte vybraný třeba konkrétní rok, tak se vám zobrazí předchozí rok v porovnání s předchozím rokem. Dále si můžete omezit data zase podle třeba typu uživatelů, směrů a tak dále. Když se vrátím na časovou řadu, tak zde zase máte možnosti vybrat si, jakou časovou řadu chcete, jestli chcete po hodinách, po dnech, týdnech, měsících, letech, případně jaký typ grafu. Možnosti jsou liniový nebo sloupcový, můžete si zde vybrat, že chcete zobrazit hodnoty a nebo je nechcete zobrazit. Samozřejmě při větších grafech trošku pak ztrácí ten graf přehlednost. Graf, zde vidíte, určitě jste si všimli, že zde není vidět legenda grafu. Abyste si zobrazili legendu, musíte vlastně graf maximalizovat pomocí šipek vedle názvu grafu,
A poté se vám dole zobrazí standardní legenda jako v jakémkoliv jiném grafu. A zase graf si můžete vyexportovat do Excelu, případně do, jako obrázek nebo dokonce jako PDF-ko. Když bychom se podívali na profil, tak profil vám zobrazuje vlastně vybrané hodnoty, celková data, průměr, případně procenta a buď to jako dny v týdnu nebo po hodinách, to znamená rozložení během dne, případně rozložení měsíční. Jestli jste si všimli, tak ve dnech se mi zobrazila pouze sobota, neděle, to je z důvodu toho, že v nastavení období máme vybrané pouze víkendové dny. Když to přepnu, tak se zobrazí zase naopak pouze dny v týdnu, případně je možné si samozřejmě zobrazit celý týden za všechny měsíce, za všechny hodiny. To se zobrazí hodinový graf vybraných tří lokalit. A opět zase si to můžete zde ještě omezit například pouze na pěší. To nejsou, takže jsou cyklisté. No. A poslední, ještě čemu bych se chtěl věnovat, je to, že zde jsou dva, vlastně toto vše bylo dostupné de facto i v předchozí verzi, ve větší či menší míře beze změn. Jediné, co je tady vlastně nové, tak jsou takzvané grafy intenzi, což jsou, nebo nazývá se také někdy jako heatmapa, což je takové jako grafické srovnání dat vybraných. To teď evidentně na to musí. A teď se mi nedaří ho teda zobrazit. Tak už se to povedlo. Má to nějaké omezení vlastně dat, které je možné, jakoby období, které je možné zobrazit. Tyto grafy intenzit jsou dostupné pouze v licenci profesionál, to znamená, buď máte ji zaplacenou, případně máte doménu a sčítače s dálkovým přenosem dat, jehož součástí už je vlastně ta profesionální licence. Ty grafy intenzit vám zobrazují de facto barevně odlišenou intenzitu provozu buď během dnů, nebo případně konkrétně hodin během dne. A poslední vlastně část toho té úvodní obrazovky, té základní práce s datami. Daty je možnost vytvořit si zprávu, což vám umožní z těch předefinovaných přehledů vytvořit de facto PDF zprávu s daty, která si vyberete. V podstatě je to velmi jednoduché, máte titulní stranu, kam si zadáte název zprávy, kdo to zpracoval, případné datum. A následně si vybíráte jednotlivé kapitoly, to znamená jednotlivé ty předdefinované přehledy. Buď si vyberete přehled celkový, to znamená, zde by to byly ty key figures, ať už ho máte nazvaný jakkoliv, v české mutaci jsme ho nazvali, tuším, že základní přehled. Případně si můžete přidat další kapitoly a vybrat si tam už třeba analýzu podle jednotlivých lokalit.
V případě, že si vyberete analýzy podle jednotlivých lokalit, zde se mi propsala ta označená, ale samozřejmě můžete si ji vybrat sami, to znamená nadefinovat si, které lokality tam chcete zobrazit a nastavit si případně, jestli chcete ten layout toho, nebo to rozložení na výšku, nebo na šířku. Jo, takže já vám to mohu ukázat. Zadáme základní údaje, to znamená o celé té doméně. A zde si dáme podle lokalit beze směru a vybereme si tam nějaké jednu, dvě nebo tři lokality. A budeme to chtít třeba na šířku. Dáme generovat. To generování dat samozřejmě chviličku trvá podle toho, kolik dat vlastně tam je, kolik dat je nutné zpracovat. A vám, že zde je poměrně dost dat ke zpracování, takže to bude trvat nějakou dobu. No, já se omlouvám, asi koukám, dneska mi není internet a připojení nakloněno, takže já to zruším, ale určitě si to můžete každý snadno vyzkoušet ve své doméně. Nicméně bylo by to v okamžiku, kdyby vám se dokončila ta generování té zprávy, tak vám prostě se zobrazí PDF, které si uložíte. To možná ještě zkusím, abych vám to ukázal třeba pouze na jednom sčítači. Třeba takto. A uvidíme, jestli to půjde rychleji. Takže případně, jestli máte někdo nějaké dotazy, můžete určitě psát do chatu, případně se přihlásit o slovo. Tak se omlouvám, bohužel evidentně. Dneska analýzu se nám vygenerovat, teda zprávu se nám vygenerovat asi nepodaří. Tak se omlouvám, nějak nejde. Tak já myslím, že tím jsme v zásadě prošli celkem stručně většinu těch částí hlavních a toho, kde jsou hlavní změny vlastně v tom ovládání té práce s daty. Takže jestli někdo máte nějaké dotazy, jsou tam nějaké nejasnosti nebo něco vám zopakovat, případně vysvětlit ještě jednou. Jestli žádné
Dotazy nemáte nikdo. Tak asi se přesuneme k té druhé části. A to je vlastně těch zpráva těch sčítacích míst, těch lokalit, případně tedy těch vlastních sčítačů. To se bude týkat asi jenom části z vás, to znamená těch, kteří mají práva administrátorská, případně práva správce jakoby účtu nebo prostě správce domény, to znamená těch, kteří mohou s těmito lokalitami nakládat, mohou přesouvat sčítače mezi jednotlivými lokalitami, zakládat nové uživatelské účty a podobně. První a asi nejzásadnější, nejdůležitější změna v tomto novém systému je tedy ta karta lokality, kde vlastně máte přehled těch založených sčítacích lokalit. Můžete zde zakládat nové lokality, můžete přiřazovat ty sčítače k jednotlivým lokalitám a podobně. Když se takto přepneme do té karty, tak opět si můžete filtrovat lokality podle typu uživatele, podle směrů, podle štítků a podobně. Tím se vám vlastně zúžíte si to hledání, pokud máte jaksi doménu hodně sčítači. Na detail lokality se vlastně opět dostanete kliknutím na její název a zobrazí se vám takový jakoby přehled, kde máte nějaký identifikátor lokality, to je interní číslo systému, název a samozřejmě do jaké patří domény, případně k jakým štítkům je tento lokalita přiřazená. A vlevo máte po kraji takové jakoby menu, kde si můžete přepínat mezi jednotlivými zobrazeními. Druhé je umístění, to znamená, zobrazí vám to umístění té sčítací lokality v mapě. To si můžete samozřejmě upravit kliknutím na tlačítko upravit vpravo nahoře. A můžete tu lokalitu, ten bod v podstatě vzít a posunout. Pak ho můžete buď uložit, nebo samozřejmě tu změnu zrušit. Lze zde nahrát vlastně nějaké obrázky lokality úvodní, případně si přidávat další obrázky nebo je smazat. V záložce sčítače vidíte vlastně typ připojeného zařízení, který je přiřazen k této lokalitě a zde je asi největší změna a to v tom, jak vlastně přiřazují se dnes v tomto novém systému ty konkrétní zařízení k sčítací zařízení jako counter k těm jednotlivým lokalitám. Velmi snadno ho buď odeberete sčítač modrým tlačítkem a v případě, můžete ho přiřadit, buď, že tam, pokud nemáte přiřazen sčítač k lokalitě, objeví se vám zde plus, případně můžete přiřadit další sčítač, to znamená, vyberete si nějaký sčítač, který buď ještě není přiřazen, a nebo již je přiřazen k nějaké jiné lokalitě, ale chcete ho přesunout na tu stávající. Díky tomu můžete vlastně mít lokalitu, kde máte třeba dvě zařízení, nějakou složitější křižovatku nebo dvě strany široké ulice a máte tam dvě zařízení a tímto si vlastně zobrazíte data za obě zařízení v jedné lokalitě, to znamená souhrnná data bez vytváření vzorců a dalších věcí. S tím se pojí také datové toky, což je novinka právě pro Ecovizio 5. Datové toky jsou v podstatě základní a vlastně druhotné. Ty základní jsou v podstatě ty kanály, které vám poskytuje konkrétně to zařízení, to znamená jednotlivé ty senzory. A to znamená, pokud máte sčítač s více senzory, například typ multi, tak se vám tam zobrazí čtyři datové toky. Vlastně máte
je pro každý směr, se směr, teda pokud máte i se směrem, rozlišením směru, tak každý ten sčítač vlastně má, každý ten směr je jeden datový tok a s těmi lze pak v tom Ecovisiu 5 pracovat například vytváření vzorců a podobně zobrazování v grafech a tak dále. Zde teda tento konkrétní sčítač, co máme, tato konkrétní lokalita nemá směry, ale když dám nějaký s rozlišením směru, dáme si pěší a cyklisté, to znamená, že tady nějaký sčítač typu multi, to je to testovací doméně, například zde. Tak když se podívám na datové toky, tak vidíte, že těch datových toků je víc a navíc tady jsou, je přiřazeno evidentně víc datových toků, vlastně je tam zaveden vzorec, který vám počítá ta data. No, že vidíte, že je tam prostě z jednotlivých míst, protože je to evidentně nějaký jakoby test. A další novou věcí, která je z Ecovisio 5, je zobrazení historie umístění toho konkrétního zařízení. To znamená, zde pokud zařízení přesouváte, zde se vám ukládá ty lokality, kam, kdy, od kdy do kdy bylo umístěno zařízení, tudíž už to není de facto nutné si evidovat nikde zvlášť, ale vždycky tím, že přesunete sčítač z jedné lokality na druhou a přiřadíte ho, tak se vám to uloží do té historie a vy pak vidíte, kde ten který sčítač byl umístěn. V kartě události pak se vám zobrazí zadané události, například pokud sčítáte někde ve městě a je konat tam nějaká akce, která ovlivnila návštěvnost nebo závod nebo něco takového, tak si můžete vlastně zadat události, k tomu se dostaneme. A ty se vám pak zobrazí taky u těch konkrétních zařízení, u těch konkrétních sčítačů a u těch lokalit. Když se ještě vrátím zpět na detail sčítače, tak ještě zásadní věc je pak, že vám se zobrazuje samozřejmě datum přiřazení a vlastně třeba stav baterie. Jsou to testovací, takže když se podíváme na baterie, tady zrovna žádné baterie nejsou. Je možné také u těch konkrétních zařízení zobrazit, pokud máte přenosy dat dálkové, tak se vám tam zobrazují vlastně nějaké údaje o tom přenosu dat, od kdy do kdy byl, případně jaká byla kvalita signálu. Pokud stahujete ručně, zobrazí se vám zde ty ruční stahování, ta ruční stahování dat. Asi k podrobnostem k lokalitám stačí. Opět se vám ty základní údaje o tom sčítači, který je přihozen k dané lokalitě, zobrazuje v takové té liště dole černé pod názvem lokality pod obrázkem. Vidíte, jestli je to směrový sčítač, jestli má dálkový přenos dat, jestli měří cyklisty, pěší, nebo které uživatelé vlastně měří, výdrž baterie, případně poslední data a datum přiřazení té dané lokalitě. A samozřejmě opět můžete si vytvořit lokalitu novou, kliknutím vlastně na plusko, které máte v horní části té obrazovky a buď můžete vytvořit tady plus, zelený plus, vytvořit lokalitu, nebo pokud máte nepřiřazený sčítač, tak ho můžete přiřadit buď k existující lokalitě, nebo k nové lokalitě. A vytvoření nové lokality je téměř stejné jako v předchozí verzi, zadáte název, případně nějaký komentář, popis, následně kliknete na tlačítko další, zadáte mapku,
zadáte umístění a zadáte datum přiřazení a nastavíte datové toky, to znamená, jestli máte jenom, jestli chcete zobrazit pouze ty datové toky z toho jednoho sčítače nebo nějaký další vzorec, vytvořit součty, no, odečty, dát jednotlivých uživatelů od sebe a podobně. A také je zde v této záložce lokality možné nahrát data, případně data z jednotlivých lokalit exportovat. To znamená primární data, ty základní. Zde je to velmi jednoduché, nahrát data, kliknete na nahrát data a vložíte soubor, který chcete nahrát. S tím, že je trošku novinka v tom, že v tuto chvíli mají jednotlivé datové toky a lokality a sčítače svoje interní čísla, která je nutné dodržet, aby to nahrání dat proběhlo v pořádku. Nejjednodušší, jak je zjistit tyto údaje, je, že exportujete data, vyberete si nějaké období od videu, kdy chcete exportovat data, celkem jedno, jaké. Dáte exportovat a vložíte a poté se otevřou. Tak. Tak to se vám otevřel exportovaný soubor a vlastně zde máte hlavičku, která už definuje jednotlivé ty identifikátor, máte tam identifikátor konkrétní lokality a identifikátor konkrétního toho datového toku, teda v tomto případě jsou to směry, případně název. Tuto hlavičku musíte dodržet při nahrávání dat, jinak se vám data vlastně nepřiřadí správně ke sčítači. Je to zjednodušení oproti předchozímu systému, kde bylo nutné vlastně vybírat při nahrávání dat, vždycky vybírat jednotlivý sčítače, respektive lokality, ke kterým se mají data nahrát, kde se to tvoří automaticky pomocí právě identifikace díky té hlavičce toho Excelového souboru. Dál bych se chtěl dotknout už jenom zlehka štítku. Štítky slouží k třídění vlastně lokalit. Můžete si je třídit ty sčítací lokality podle různých. Samozřejmě to si určujete sami, ať už prostorově například podle oblastí nějakých, nebo podle určení, jestli je to ve městě, na stezce, jestli měříte jenom, já nevím, cyklisty nebo pěší. Ty štítky se vlastně snadno vytváří a jenom tím, že zadáte název, vyberete si barvu, nějaký popisy k tomu můžete dát a přiřadíte k jednotlivému štítku lokality a opět s výběrem v podstatě ze seznamu, případně vyhledáváním podle textu. A následně už ty štítky můžete používat právě při třídění a filtrování v rámci lokalit, případně při vytváření, při práci s daty. Karta události, ta vlastně zde si můžete zadat, jak už jsem říkal, událost, ať už závod, já nevím, oslavu, akci nějakou, setkání, které mohlo ovlivnit ta data naměřená. Můžete si zadávat vlastně typy události a opět nějaký popis a přiřadit si, kterých lokalit se jakoby ta událost týká, kde se tato událost mohla projevit. Můžete si zadávat opět datum a čas toho, kdy ta událost se vlastně proběhla. A trošku změna je pro ty, kteří mají sčítače s dálkovým přenosem dat, a
jsou automatická upozornění, která jsou v současné verzi vlastně de facto se nastavují takové jednotné tabulce. Nyní nově je vlastně nastavení podle toho typu, toho upozornění, buď, že vlastně není dálkový přenos dat zobrazen, neproběhl, případně, že byla překročena maximální data, nějaká definovaná odchylka, případně nebyly dosaženy minimální třeba hodnoty. A zde si vlastně dá ty, pak jednoduše si ta jednotlivá upozornění zapnete nebo vypnete. Samozřejmě můžete si upravit a přidat si lokality, kterých se to týká. Případně můžete vytvořit pravidlo úplně nové. Opět máte na výběr z těch pravidel, která chcete. Zde si vlastně vyberete typ toho upozornění. Vyberete si lokality, kterých se to má týkat. Například takto. Vyberete si, který dnů, kdy vám má být upozornění zasíláno. To znamená, můžete si vybrat konkrétní dny, kdy vám má být zasláno. Pouze třeba pondělí nebo ve středu, obden. Můžete si tyto možnosti prostě vypnout nebo zapnout. A nastavíte si limit dat, která myslíte, že jsou minimální pro tu danou lokalitu nebo dané lokality, kdy vám má být upozornění zasláno. Takže zadáme například minimální hodnotu 100 za den a následně si nadefinujete, komu má být vlastně ten e-mail zaslán a můžete si napsat, v podstatě přidat tam jakýkoliv e-mail chcete. Ani ten člověk, ten dotyčný nemusí mít účet Ecovizi, může to být komukoliv zasláno. To je tady jediný trošku malinko složitější je v tom, že vlastně musíte to vždycky nastavit jednotlivý ten typ pro lokality. Dá se to nastavit vlastně hromadně, že vyberete si lokality a pak řeknete, že chcete mít to a to upozornění. To bohužel nejde, nově je to udělané, takže musíte si pro každé to upozornění nastavit konkrétní lokalita e-maily zvlášť. A poslední tedy věc, to jsou uživatelé, respektive práce s uživatelskými účty. Zde k tomuto má přístup pouze administrátor domény. A tvorba uživatelských účtů je víceméně podobná, jako byla v předchozí verzi. Kliknete na vytvořit účet, zadáte uživatelské jméno, jméno příjmení osoby, e-mail a nastavíte mu uživatelská práva a nastavíte mu nějaké prvotní heslo a následně mu přiřadíte lokality, ke kterým má dotyčný přístup. Uživatelská práva jsou de facto tři. Administrátor, to je nejvyšší funkce, to znamená ten, kdo může operovat s doménou na všech úrovních, včetně vytváření a měnění a mazání uživatelských účtů. Správce, který de facto má téměř stejná práva jako administrátor ve všem ostatním, kromě zakládání a tvorby uživatelských účtů. A pak běžný uživatel, který v podstatě může nahlížet de facto pouze na data. Samozřejmě můžete uživatelské účty také upravovat, můžete je smazat, to znamená, můžete změnit uživatelské jméno příjmení, můžete změnit e-mail, můžete mu změnit danému uživateli práva, můžete mu například lokality i odebrat. Nicméně nemůžete jako ve staré verzi měnit hesla uživatelům.
Hesla už si může měnit pouze uživatel sám, respektive pokud zapomene heslo, tak při přihlašování je možnost si nechat heslo obnovit tím, že zadá své uživatelské jméno a nechá si vygenerovat vlastně automaticky heslo nové, které si následně ve svém účtu, tak tam si ho může změnit potom. Ale už ho tuto změnu už nemůže dělat administrátor domény, jako to bylo v předchozí verzi. A tím myslím, že jsme prošli asi většinu změn v novém Ecovisiu. Takže jestli máte někdo nějaké dotazy, já ukončím sdílení obrazovky. Jestli nám nepřišly nějaké dotazy na chat, nebo se chcete někdo zeptat. Tak dá se, že je vám všechno jasné, nikdo se nechcete na nic zeptat. Samozřejmě pokud se budete chtít na něco zeptat, tak se neváhejte na mne nebo na kolegu Kalu, samozřejmě kdykoliv obrátit, ať už telefonicky nebo e-mailem. Ten systém se ještě stáleho výrobce lehce vyvíjí, takže jsou tam nějaké změny, můžou nastat nějaké změny například ještě v překladech, protože třeba ještě není nastavený překlad těch automatických upozornění, takže ti z vás, kteří mají dálkový přenos dat a chodí jim automatická upozornění, tak jim od toho 4. prosince zatím chodí v angličtině. Nicméně v nejbližší době máme informace, že překlad už jsme dávali jim k schválení a k nasazení, takže by měl být v nejbližších dnech vlastně proběhnout a měl by chodit upozornění už pouze v češtině. Tak ještě mrknu, jestli nějaký na chatu. Mám, že většinu kolega Kala už odpověděl. Takže pokud opravdu už nikdo nemáte žádné dotazy, nikdo, tak asi se s vámi rozloučíme. Poděkujeme vám. Dobrý den, já se taky přesunu. Moc děkujeme za účast vaši. Jak říkal Ondra, když budete potřebovat, tak se na nás obraťte. Co budeme vědět, tak poradíme. Každopádně určitě se toho nebojte, je to poměrně zase, jakoby ten systém je uživatelsky příjemný a myslím, že po chvilce, kdy v tom budete pracovat, tak se v tom vyznáte a možná to budete umět i líp než my. Takže vám popřejeme asi pěkné Vánoce. Jestli teda určitě nejsou nějaká data, nic nás nenapadá, zavoláme, kdyby něco. Dobře, tak budeme se těšit na to zavolání. Ještě jednou pěkný Vánoce a šťastný nový rok. Mějte se hezky, zatím nashledanou.